Lidi, udělám takhle krok, jakože tak, nechci to teďka dělat jakože úplně tak. A když to udělám, tak se spomnu tam u toho červeného auta, vám to přeběžu. Tam u toho červeného auta. Jsem od něj, nevím, fakt nemám počítat. Takže udělám tak, pomalu se udělám tak. Nechci se říct, abych se tam spohnul. Takže udělám ještě jednou, udělám tak. Já jsem teleportnul, no nic, tak se portnu tam zase. Jsem tu. Kámo, já jsem to omylem udělal silně dobře. Tak ještě jednou se objevím. Tam u té lampy vzadu, hele. Tam u té lampy vzadu se vidí. Tam, jo. Kámo, proč jsem se tady spawnul? No, what the fuck. No nic, já se spawnu rychle tam u toho červeného auta s kolobkou. Dobrý, jsem tu, takže čus. Bylo to fakt creepy, čau.